Draci, zdravím všechny twitchisky, tiktokisky i YouTube blázny. Je právě 1 ráno, půl 2 ráno, zapl jsem stream opět, abychom se podívali na tu pecičku. Sentinels versus Loud, nejlepší dva americké typy v dlouhodobě, no dlouhodobě, Sentinels ne. A Sentinels teďko nejlepší tým, no, měl by být. A Loudi prostě borci. A Loudi hrajou deadlock, tak let's go. Ukáž, co tam mají. It's a little more difficult to punish them for breaking that wall, but I think it's going to make most of the retake come through spawn. And Loud, this is where that deadlock can create. Počkej, tohle Sadak, jako tohle to přesně chtěl, aby se stalo, koukej na to. Tam Sadak je genius, koukej. Koukej. Kámo. Sadak je genius. No. Čím na to? Smells grease in the palms of the immigration officers or something. I don't know, but here we go. Look at that grab net. Yeah. A lot of util being used to make sure that they can't take and contend that close rubble fight. 1000 hodin, to je dobrý. Kámo, ty šoty. Eventually will go down, but surely QCK vlastně, ten je kontroverzní če docela. QCK je celkem kontroverzní hráč. Dostal hodně sodu a říká se, že je dobrý jenom na Phoenixové, tak schválně. It is technically possible that Tui's could get up to his own ult in the middle of this round, but it doesn't seem likely in the state of what's happening. So Les is making his way over. Les má novou tečku. Coordinated play to put more pressure on Zelsis. Les got close to C, started breaking Killjoy utility. In theory to make that duel easier for Tui's, but he online looking away for but a moment, not covering the angles. 2 years dropped, but Les does not reveal his position now. Tucked it a slide off angle. Oh. And nails the first one. Lesando. Nade in his face. Satchel's Umře na nade. And Zekken will just win it out with a util. And for them, just giving up this space for free as the door opens up again. It's an Anaswarm to stop them in their tracks, but Loud have been doing a great job. However, that is overzealous. Les really did overstep his own boundaries. Another snakebite drop down as well as that prowler, but the door opens wide to that angle. John QT will fall in the midst of it. Jako ten defend bude strašný problém, ne? Můj predikt je takovej, že na defendu bude instalovat Bčko. Heavy fightit Ačko a Viper hrát na C. Deadlock ult miznuta. Ulti na hajzlu. Joj, oba to probliklo. Sakl. Olu. To jsou úplně šílený killy tuhleto. Čau Zemča. Nabíš, ne. Jediný, na čem jsem závislý, je jako počítač. Všechny jiné návykové věci se snažím dodžovat. Včetně cukru, vole, nikotínu, kratomu, marihuany, kofein vlastně, no. To jsem trošku, vole. Cukr je návykovej. To mě odrazuje. Jako jediný jsou ty vapíky, no, prostě ty elfbary, vole. To je až moc dobrý design, jakoby ti přijde, že prostě je to neškodný, no. Kámo, co dávám. Nějak divně. WTF EMS. Bannuli vitamin. Kámo, co dávají, ale to jsou taký shoty. Já si pamatuju. Nechci vůbec mít kolem sebe, vole. Kdyby se nějak přehřálo a nedej bože vybouchlo, kámo.
Vím, že ty elfbary a ty novodobě už budou asi líp zařízený, ale tenkrát to byl trend, kámo, že jsi skládal vlastní, víš? Že jsi dal vlastní hlavici, vlastní vatičku, vlastní vodičku, jo, příchutě, píčovinky, vole. A pak to bouchlo, no. Plans at least, but this might be a flood attempt here by Sentinels, at least with the Nightfall. Stops the defuse. Less nade, dodged away, just can't quite hit. 2v3, pokus na hru, chlapi. Kámo, ale ty kille, co tam padají, to jsou jakoby chirurgický, čum. A to byla inaccuracy vandalová, ne, mi přišlo. Ho sakne teďko, no. Kámo, moc dobrý jsou ty lidi. Dokonce bych řekl, že pokud by vyhráli, pokud by se dostali na třetí mapu, tak to možná celý vyhrál Loudi, actually. Ale nevím, jaký mají jako kompy, nekoukal jsem na žádnou hru jejich. Os na to, že attacker SEN to otočej, hodně velký, protože no jako za mě ten komp, co mají Loudi, tak na defendu bude horší, protože deadlock volu prostě z něj dostanou, zničí nebo nechají vytíkat a potom Zelsi se zpátky. Zelsi se tady. Ace. Ace, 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 ace. Blind as anything here. 2v3, fake TP. 2 is slots that spike. He's surrounded by these Sentinels players. One of the best chances they've had for a good win in quite some time. Pick the correct destination. To jsem neměl nikdy asi. To se dá koupit v obchodě. They have to be worried. Tenz has made it feel like he's playing on this site. Měl jsi někdy ovoce? Hej, chci to zkusit. Ještě ne, ale to se k tomu dostanu. Sentinels, they are set up quite nicely for the retake. Boombar has to be expended really quite early. Sentinels made a clear through the back of the site. They're making all sorts of noise. Podívám se v obchodě příště. Pičo, ale dost. Strikes right when the iron was hot there. Zekken did not know what was going on. It's up to Tenz, peeking away, but just below him. 2 years was to je za šoty. Kono, jasně. A co měl ten Rohony? Ten měl ještě nějaký hnusnější, kámo. Rohony měl Coca-Colu, kafe a cigárko v tom videu, ne? To zní skvěle, vole. Revílek. 8-2. Go podle mě si ukradnou ty piky, pokud to Loudi netrounou na defendu, což je taky možný. There's no chance in hell that Loud could be playing at that kind of tempo, but with them taking a fight in this fashion to them again, they are just... Co jsi zkoušel? Ne, já nechci. Do té doby není šance, no. A je mrtvej. 3-9. Now Zekken. Tenz way out. No one's really holding for it. The rocket again just rebounds, but no damage really being done. Instead, it's all on the side of Loud. They're fighting over this one tooth and nail. It's so brawly. Loud are willing to disrespect. Začal jste prokoné psí hovno, je dobré. Má to se ještě kazí. Jinxel jsem to, jak... No, ne. I mean, there's no one to really follow up on it, is it? He did have a rifle earlier on in the round, I'm sure. Their economy was out of control, but he's decided to go in here. To je sníky nejlepší. Kámo. Nezvlášť první pravidlo ulice. It's not one that you can play really to post plan effectively from Mound, so again, Loud are going to be having to play up close and personal. I think that's exactly what they want to do. Dal jsem čest. Jako. So they're pitting into a spot where they can deny the waterfall lockdown. Hnědý sníh, kámo, a dost. Hej, se retake 3v3. Káš, počkej, to vypadá.
Just for the one. 2v2 now. Getting the move on, getting the Finito. run on, and right into these open sight lines where the Finito. Second just Je taky so vlastně. damn ballsy. Full sprinting. A můžu to Just gives overrotnout. the perfect cue there for Sassy to just pluck him out. Nehodil, kámo. And these are the chances that Sentinels A už ji hodil. No. A ta vola tam bude do konce kola, no. A tady mezi tím umírají všichni na Cčku. Sights and senses here, still standing the ground and trying to win that fight out with QCA dropped to the floor and the coach just can't do the work. Even with the run and gun in play, slight head being shown, less taking liberties with it to grab Sakendo dostali. Nic to neudělalo. Flintmeister. Sprinting fast right behind the backstab with a dagger in hand, and this is Sentinels. They do it. Sentinels. No early exchange, at least from the util. Gonna let loose with that orb. Sarak. One of the orbs as well, making sure to break the door, so they do have. To je ten nejlepší tým, na který jsem jel do Madridu, abych se podíval, jak hrají. Asi jo. Asi jo. Second triple kill was. Na Ronalda jsem sadil pytlíčku. Second. Trying to lead the way for him. He doesn't care about the stun at this point, but no one's going to be crossing his sight line. A lot of space taken here. Do they hold on to it? Nightfall, it's fast now. A rapid approach onto this one with the door opening wide. Grabnet connects. Sadak should have been set up nice and easy, but it's Chunky T puts him to bed. Killjoy clears. But it's fast still. Loud realize that all those sound cues are trapped and tucked. To je teda dobrý push od toho John QTho, kámo, ten bude osudovej čum. To nikdo v životě nebude čekat jako. Tam tu Viper zabije 2 dosad. Pokud teda ještě budou naživu. No to ono. 2 pojistka jak svině. The way that Sen plays these B post plants is lovely. The utility's excellent on them. And Johnny zajímá ho to, no, že měl na sobě nějakou utilitu, to se nebojí, toho zajímá. Deadlock jsou ty trapy prostě. Kdyby fixli ty trapy nějak předělali, to by byl dobrý agent, podle mě. A nesedí mi k tomu ta agresivní ultinat, takoby. Je to Sentinel, ale má to prostě agresivní účko celkem. 4v3. Co to říkal, to bude ještě close hra, chlapi, jo. Tu jíst, ale... Když dá kill, má raketu. A to vyhraje kolo, čum. Nemůže vytáhnout raketu, actually. Jak zabil 3 kilonzín. Mu sebe hrozný shoty, kámo. To musely být strašně dobrý shoty. Deadlock loot v prdeli zase, no, to je useless. Jako ten kit tý Deadlock, ta vola je extrémně přebůstěná. Až teďka tam hází. A hrozně čeká s tou volou. Ale asi je to jedno, ve finále 4v2. Oh. GG, nemá čas. Icebox, bych si měl tipnout. 13-9 pro Sentinels. A Stent se rozhodl podle kompu. Jako Sentinels je dobrý Icebox. Cloudi vytáhli starou tu, ne? Starý komp prostě. To, co hráli celý 2022. A všichni to od nich okopírovali. Kámo, jaká vola. Podsedak, já nechápu, jak v těch jeho letech dokáže někdy dát takový pecky, ve. Do smoku. A bit instinctual there, I think, as well, with the wall going up. Knowing that he could spam it, QCK crept his way into the close corner. I suggest you
Zvláštní kolo, kamo, kontaktovaný Bčko až... Až sem. Ne, to nesměl zabít. To nesměl zabít tohle, vole. To byl tak 20/80 duel, jako to měl. Nevěřil jsem tomu anglu, kámo, nevěřil jsem tomu anglu. Nejde mini. Jsi to říkal, že jediný, co se vyplatí dávat tikety, jste vy a ty international eventy ze začátku, když tam jsou ještě všichni z těch regionů. Jinak to je prostě gamba full. That's about the most spammable spot you could possibly path to as a jet inside a cloudburst. This is, well, this should be a bit of a one and done angle. Taking contact. Lots of players waiting. Where the protocol's here. Sorry. Tip tap, not with a movement. Covering with the angle. Sassy. He's got his back. Co papáš? Kajzerku. Co reální. Neviděl jsem to, kámo. Ale chci vidět. Closeru aspoň. Getting up closer to his ultimate, which could be a defining characteristic for them in the next round to come. They still have money to buy. Ale život je jako kinder vajíčko, prostě nikdy nevíš, co si rozbalíš. Oh. No, někdo postříkal mě tady monitor. Just gotta hope and pray and spray. Exactly in the playbook apparently for QCK. Still, will they be able to get that plant out? Aziz. Aziz skemnul. Ty vole, Sentinels zaberte, ale. We'll be seeing this. One shot, one chance. Backs away for the reposition. Still has the dash. 17 za hlavu. Jo, to jsem viděl. A pak prohrál. Gross byl 7k měsíčně, Weilers. Gentlemates Weilers. Kvůli Henrikovi, tak kdo jiný, ale to může, vždycky to může Henrik. I když té hře není. 4v5, ale tam byly 2 molíky, tam jsou 2 molíky. Aziz? Nedal ani půlku Aziz. 5v4, kámo, what? Jsi nějaký debil, vole. He's the one to do something about this to put a stop to it again. Doesn't feel like any player's really favored into it, not expecting that there could be that angle. Second, responds in through the bar. Co hopsáš, Patias? Ještě že vysel QCK. To byla papagodovinka, úplná. Mega fakt. No, to je hopsal, ale. On na něj koukal skrz jedno. Ten je za play, vole. Já se dám kafe a můžu jít spát? A to má i moje mamka, to nechápu, jako jak to funguje. Oh. A to se říká, to je taková finta. Animák vznikl, vole, to je tak zvláštní animák, vole. Ale měl jsem ho rád. The safety at Snowman. As good as QC. Oh. Kdo je tady kurva šéf? Zekken now has them in his pocket. Reaguje taking liberties again, lurking through mid. Risky play again, just spotted out, and there's a re-swing and face Sadak though. He's ready. Jdi do píči, to jakoby, já nejdu spát, dokud nejsem unavený, nebo jakože nejdu si lehnout. Nevím, jak to popsat, vole. Jakoby se unavím vždycky tím u kompu a pak mám rituál spací a prostě můj mozek ví, že jdem spát, hej. A to už taky jde spát, koukej. Už spí. Zivil špatnej. To byl těžký shot. Co ho zabil v letu? Ze spoda? Hekin Love Tenz.
Bro, chtěla moonwalk, komu chtěla moonwalk? Chápu, Paťas. Jo, Vixen, no to je nejhorší. To jsem měl, když jsem měl prostě ty mentální problémy, vole, už to by bylo víš tak rokem, tak jsem měl tuto mi to jakoby dělalo hrozně, ještě krát 5 třeba, že prostě jsem zavřel oči a furt jsem šrotoval a prostě nešlo to zastavit, myslel jsem nad sračkama prostě. To jako mega sračky, kámo. To je úplně sračky. Naposled by někdo skočil na ksicht, prostě, prdeláče. Říkám, kámo, co to je, robíči. To jako, mohl bych prosím jako to. Myslet to normálně věc má, ale. To byl dobrý timing. A pak se vždycky na čapu, víš, třeba minutu jsem na té sračce. Ale ten jako na tu ty angly si musíme dávat pozor, ne? Říkal můj coach. Na tuhle ty angly jaký bych se dával pozor, ale poprvé, co jsem viděl kill takovýhle třeba legit za 4 roky Valorantu. Jedna 8 chlap do akce. Jsem se mu smál a teď to přijde. Nepřijde. Úplně si než to mít vole v PDF na telefonu. Letec. Než to vůbec jsem úplný debil. Ale tak umíš jíst, ne? Tak jako pohoda. To je free. Čte jen grafy? To si pamatuju, to období, to jsem sledoval. Ty postíky na Twitteru. Dneska ty svíčky vypadají docela dobře, chlapáci. Nasypal bych to. Zekan? A knížky jsou hodně OP, Mikenos, jako. To je prostě speedrun zkušeností, jako bych to nazval. Tam se tady děje. Zelsis 2.9, pome. Mystický jaký, no to fakt je dobrý, vole. A uvidíš tam hrozně patternů i z tvýho života, no. Initiating factor going to be going down there, so a couple of players might have to step up and take matters into their own hands. And John QT winning this fight is one of them. If he wins the 1v1, he can call for the pivot over towards B, but right now he's making it so damn difficult for them, and less as well. Je tam pravidlo, kámo, to prohrávají ty Sentinels by the way, sorry, to nesoustředím se, jo, ale ty Sentinels, kámo, to musí být zajímavější, ty vole. 5-7. No, ještě, pome. Pome pistolky a pak to. Pak nějaký ty stresy, ať jsou. Stresy, ať jsou nějaký. Šup. Nemají životy moc. Udal Free Fire, vole. Free Fire hlavu skrz zeď. Sasí! No, tak. Ten pan Chung to zvládl už, no. Dvakrát asi, bylo to, co říkal. Je už rok a půl to poslouchá. Ne, Mikenos. Jinak jakoby je to všichni, je namluvený takovým stylem, že to trochu vpíluje, jako náboženská knížka, ale on tam potom říká, na konci, že to není náboženský. A poslední svitek je věnovaný jakoby nějaký vyšší síle. A říká tam ale, že nic po něm nechce vlastně. Že jenom chce žít, aby mohl se vypracovat sám, basically, což je úlek svině. Mika, ty jsi kokot.
Když tak tě to vymaže, no, prostě. Základní kámen pro úspěch. Tak chválně se na to řekne Mykenos. Sekta? Ale má to hodinu. Ta audiokniha. Tak to zkus a dej vědět pocity. Je to zadarmo, vole, a nic si nemusíš kupovat, Myken, aby se dostal na vyšší úroveň, ale neboj se. Pracuju pro ně, no. Kámo, 7-7, pome. From power to power. OK, Kubazi. To jsem nikdy neslyšel, kámo, a to jsem hodně koukal po knížkách, vole. Já mám tady seznam knížek, který chci přečíst. Můžu potom o té moutu máme přečíst, jestli někdo znáte. To tě nenapadlo někdy před tím mini? To je zajímavý. To je třeba jedna z věcí, u kterých jsem si řekl, že jako, jo, že k tomu jsem jako to nějak jako dospěl, vole. A to je dobrý ten, no, dobrý point. I práci nechám v práci, vole. Ne, v práci nechám na tržišti, jak tam říká. A rodinu doma, vole. Tak co? 9-7. Blbý. Budu tou nejkrásnější a největší z oliv. Myken, opakuj. Budu tou největší z oliv. Kámo, tady ty Sentinels Oli vypadají jak blázen. Mám strach? No, to jednou se přečteš a už prostě nejde jít zpátky, no. Pozor, jsme na Twitchi zase, ty vole, pozor, ty vole. Začej, ty vole. Nice, dobrý open. Jdeme na ascent, prosím. Sentinels, co to je za výser? Kámo. Nexon, díky za raid, zdravím všechny blázny. Fandíme teďko chvilku. Pak se vrátíme ke svitkům. Ultinka hodně ve stylu ultinka, kámo. Jako fakt strašně stylová. Dva molíčky ještě. Ten prskáček ať hodí, ne? Nad sebe. Umřel! Ono prostě vypůl nahoru. Já jsem to prostě ještě nedokončil, že jo? Já to poslouchal 14 dní, ne 300 dní, takže si to můžu dovolit, to tady ještě seřvat. Ne, to je hrozně jakoby jednoduchý a zároveň složitý prostě. A tam jsou daný příklady většinou to a je to fakt jako... Ten svět je prostě takový zajímavý. To je finito, ne? Ten plant je ještě špatný, ne? To je plant krohu. To je plant krohu a ne pod ropu. No není, jestli to je na ropu, tak to je winnable. Hele, ten Patagon, on to chytá ze zhora. Počkej. Kámo, ale co jim to dělají ty lidi? Abyste to udělal správně, že ráno, když vstaneš, odpoledne, kolem oběda a večer, a to je speciální, to se bude říkat nahlas. Tak to tam je řečený, kámo, actually. Je to máš dělat 3krát denně a večer, než jdeš spát nahlas. Actually, to zapomněl, vole, to jsem nedělal nikdy teda. Říká dokola název toho svitku.
Trying to clear the way here for Sassy to get that plant online, and it's all about the game of those timings. Fights to be taken all over the place. Les. To není tak starý, Paťo. Počkej, co se děje? To je GG? Svitky mi nové dostali na 0-2. Nebo? Halo? On je za rohem. No nic. And who knows how that's going to work for the playoff contention.